Ahoj, tady je Radžniš a vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo by jsme se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak, volba jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určité fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sedevického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravím měsíční lvy, vítám vás u vašeho čtení. Já se tady už jenom zamíchám karty a díváme se na to, co vás čeká v tom nadcházejícím měsíci. Co ty karty chtějí ukázat? No, trošičku si tady slibujete, že budete mít síly na nové začátky, ale je to iluze, přátelé, je to iluze. Vy nejdřív budete muset něco zakončit. Na druhou stranu jsou tady určité slibné začátky, co se týká projektu online. Pokud rozjíždíte nějaké online semináře nebo online práci, tak tady je vidět jako velká spokojenost, je tam velké pracovní nasazení. Ale to velké pracovní nasazení mi přijde, že je jako finančně adekvátně ohodnoceno. Takže pokud pracujete online, pokud něco prodáváte online, pokud máte nějaký e-shop nebo nevím, tak můžete počítat s dobrým vývojem v tom měsíci. Až bych řekl netradičně dobrým. Je tady vidět také i slibný začátek v nějakém vztahu, ale řekněme, že do toho vztahu vy nejdřív budete muset investovat poměrně dost své energie. A ten vztah je později naplněný, ale zdá se, že tu svoji energii ještě někam odkládáte, jako když právě musíte něco dodělat, musíte někam směřovat. Chcete to všechno dobře promyslet, takže ta láska jako kdyby vás trošičku obírala o pozornost, nicméně je tady dost slibné jako partnerství. A pokud narazíte na svoji lásku v práci, tak vůbec, jo, že tady je vlastně je tady pro mnohé z vás možnost poznat svoji lásku skrze práci, skrze podnikání, skrze nějaký projekt. A taky se tady ukazuje na to, že ta osoba je jako kovaná ve svém oboru, jo? Že to není nějaký člověk, který by něco neuměl, nebo že by byl člověkem, který je zaměstnancem. A pokud je zaměstnancem, tak nějaké vedoucí pozici, v nějaké nadnárodní společnosti, tady musí jako hodně věcí vědět, takový jako sečtělej člověk, anebo aspoň zběhnutý. Takže to není jako typický, no tak konec konců, koho by zaujal lva, jako kdo by zaujal lva. Ten člověk musí mít pod čepicí, jednoduše řečeno. A možná, že jste na takového člověka vlastně dlouho čekali, milí lvi. Takže teď vám tady jde takový jako plnohodnotný, chce se mi říct, až plnokrevný potenciál jako do cesty. Jak pracovně, tak osobně. No ale co ty, kteří někoho mají? No tak tam potom je to o hodně jako posílení toho domácího krbu a vylepšení věcí na té pracovní pozici. A pak je tu návštěva do domu, jako návštěva z práce do domu. Jako kdyby se ohlásil šéf, že přijde na večeři. Jako kdyby se skoro až sám pozval. Jo, že to není, že vy jste se rozhodli. Ne, on vám jako řekl, že se u vás staví, ale vy z toho děláte takovou jako událost. A ta událost bude mít potěšitelné vyhlídky pro vás, takže ji nepodceňte. Trošičku tady mi chodí, že jdou do ústraní děti nebo mladé osoby, mladí kamarádi, mladí přátelé, to jde jako do pozadí. Vystupuje sem do popředí stáří a
zkušenost. Jo, že to jako tam budete směřovat tu pozornost. Takže ani ten člověk, který vás vlastně zaujme, není o moc jako mladší, nebo minimálně ve stejné věkové kategorii, jako jste vy. Pro ženy tady může být o pár let jako starší muž připravený. Takže jako nadějný vyhlídky, přátelé, nadějný vyhlídky. Ještě vám tady vytáhnu kartu, jak nahoře, tak dole. Božský záměr, inspirace, božská inspirace, uzdravení, božský záměr. Já v tom cítím tu energii toho světa, toho univerza, toho online světa, těch online projektů, té inspirace, to znamená, té inspirace vám tam přijde hodně, tak to rozhodně dotáhněte do konce. A božském záměru je, abyste uspěli, takže to máte požehnáno všechno z hůry. No já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.